Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního večerního vysílání. Mé jméno Suene a mým hostem dneska je Jarek. Ahoj. Vítej zase po pár měsících. No, po pár měsících. Před měsícem si to rozjel, tyjo, na jedný stage, ale... Na konferenci, že jo? No, tam to bylo skvělý. Tam to bylo velkolepý, jo, protože ty jsi tam povídal vlastně o změněných stavech vědomí. Je to tak, no. A o tom, jak navázat spojení s jinýma bytostma, aby jsme to nevázali jenom na mimozemšťany. Přesně tak, přes ty změněné stavy vědomí. A ty změněné stavy vědomí, protože se zabývám tou historií a archeologií, tak jsem tam samozřejmě i povídal o tom, jak to měli ti předci, že jo? Jak to měli v té minulosti s těmi změněnými stavy vědomí a právě s tím navazováním kontaktu s těmi bytostmi. Což bylo velmi příhodné, protože měli jsme tam i hosta Viljama Poltikoviče, který vlastně měl tu zkušenost, že vyprávěl o šamanech, kteří běžně komunikují s jinými civilizacemi, právě ve změněných stavech vědomí. A to je takový oslý můstek k dnešnímu tématu, přátelé, protože dneska se budeme bavit o mezopotámské spiritualitě. Přesně tak. Takže zase nějaký změněný stavy. Změněný stavy vědomí. Určitě do toho taky patří ty změněné stavy vědomí. Tak, já ti k tomu ještě vlastně předám žezlo. Jasně, zrovna jsem se po něm díval. Já už jsem to cítil, jak to vysílá. Kde mám to ukazovátko? Kde mám ukazovátko? Tak. Protože jsem chtěl rovnou přepnout na tenhle slide a odpálit to naše povídání takovou diskuzí. Spiritualita versus náboženství. No, protože zásadní. Jako to, o čem se mluví třeba v historických knížkách, tak je většinou to náboženství. Jako mezopotámské náboženství, egyptské náboženství, jo, starořecké. A vlastně se o té spiritualitě nemluví. Oblíbená hláška archeologů. Sloužilo k náboženským účelům. Sloužilo k náboženským účelům, sloužilo k rituálním účelům. Jo. A já jsem se nad tím zamýšlel, proč se vlastně o tom nemluví. A co to ta spiritualita a to náboženství, jak se projevují vůbec navenek, jako nějak, nebo třeba jak je můžeme zjistit jako archeologové nebo historici. A přišlo mi, že ta spiritualita je vlastně vnitřní, že to je něco, co je osobní, co je natolik osobní, že je to zkušenost. Mm-hmm. A je intuitivní a vlastně v té archeologii nejde pozorovat. No jasně. Jenom přes nějaký náznaky, přes symboly, přes nějaký ty projevy. Ale to náboženství, to je ten vnější projev. Mm-hmm. Jo, ten kult, to, když už je to nějak kodifikované, je tam nějaký ten prostředník, ten kněz. On je teda i v těch přírodních náboženstvích, ale je tam prostě nějaký ten prostředník a on pak se to stupňuje, to oddělení toho člověka od toho božství se rozevírá. Jo, a úměrně čemu? Řekněme úměrně komplexnosti, složitosti té civilizace. Vem si naši civilizaci. Jasně. Jo, je tam ten prostředník a dneska jako už třeba tady zrovna v České republice, nechci říct, že málo kdo chodí do kostela, ale zrovna Česká republika je jedna
řekněme, nejateističtějších zemí. Přitom máme kostel v každé vesnici. No, ale nejmenší vesnice, jo? Ale zároveň, co je zajímavé je pro Českou republiku, je to místo, kde se velmi daří právě té spiritualitě. Jo, že protože tam není lidi odvrhli to organizované náboženství, ale přesto... A vrací se zpátky ke spiritualitě, která by se dala nazvat pohanskou. Řekněme, snaží se navázat na ty kořeny našich předků, který byli vytlačený prostě klasickým křesťanstvím. Ale na druhou stranu tam máš takový jev, že každý pes jiná ves, protože je to tak individuální, ta spiritualita. Tak každý má namíchaný takový ten svůj koktejl těch metod, těch technik, těch zážitků. A někde se to teda prolíná, někde se to potkává, ale každý člověk má vlastně jinou tu duchovní zkušenost. Jo, křesťani vlastně mají, by se dalo říct, velmi podobnou, stejnou. Stejně tak z dalších organizovaných náboženství, třeba z islámu. Prostě ta náboženská zkušenost, ta duchovní zkušenost bude velmi podobná už jenom přes ty symboly. Jo, přes toho Ježíše nebo přes toho Aláha. A to je vlastně i tím, že je to zavřený do takové krabičky, to náboženství, že to je instituce. Jo, ale právě díky tomu, že to je všechno zapsaný, že to je institucionalizovaný, že to je takhle kanonizovaný, tak pak je to jednodušší rozeznat v té archeologii a v té historii. No, a pak přijdou archeologové a dívají se tímto prismatem společenským na spiritualitu a řekněme určitou nějaký náboženský kodex našich předků. A v ten moment si říkám, no pánové pozor, dámy a pánové pozor, abyste se nesekli. Je fakt, že v dnešní době zaznamenávám, jak čtu ty odborné články a knížky, tak zaznamenávám určitý postup v tomhle. A i třeba ti archeologové, neříkám, že všichni, ale jsou mezi nimi badatelé, kteří právě míchají tu archeologii i s těmi, třeba s tou psychologií nebo s tou naukou o těch změněných stavech vědomí. No, výborně. No, teď zrovna nedávno vyšla knížka, a to jsem opravdu si říkal, že tu si koupím. Je to knížka Změněné stavy vědomí ve starověku. Když to přeložím do češtiny zhruba. Jasně. Jo, takhle. A jsem si říkal, no, tak to je hodně zajímavé téma, to si musím přečíst, tuhle knížku. Takže opravdu ten postup jde i tímhle směrem a mě to velice těší, že už to není tak jako, že se o tom nemluví. No. Konec konců pojďme vzpomenout Grahama Hancocka, ano. Ten do toho šlápnul hodně tvrdě a hodně zostra a taky ho to stálo trošku jakousi nevlídnou reakci, když to tak jako nadnesu. Je to, myslím, že TED Talks na téma psychedelika. Ano. Změněné stavy vědomí teď mi pomoct, době kamenné. No, v podstatě jo. Jo, on se zabývá hodně Egyptem, ale i třeba... To samozřejmě, ale on šahal vlastně na to období, kdy lidé žili v jeskyních a malovali ty obrázky ano. Na skalní stěny. Přesně tak. A vlastně říkal, ale mně to přijde, že jsou to výjevy právě v momentě, kdy ten člověk byl v nějakém změněném stavu vědomí. Ano. A to není jako jeho originální myšlenka. Tuhle myšlenku, a teď teda si nemůžu vzpomenout na jméno toho badatele, ale jeden britský badatel, který se zabýval kulturou San, křováci v Jižní Africe, tak právě tohle vypozoroval. U nich je ten změněný stav vědomí dosažený tancem, intenzivním tancem. Vlastně. A potom během toho tance nebo po něm mají určité zážitky a ty zážitky, ty vize, oni pak zvětšňují na ty stěny, na ty skály. No a ten badatel, myslím, že se jmenuje Louis Davis, tak ten tohle to vypozoroval a podíval se na pravěké umění a napadlo ho, nebo došlo mu, že tam bude podobnost.
A to je třeba, tenhle autor mě velice inspiroval i k té přednášce, co jsem měl o rondelech. Tam o tom mluvím taky. Vlastně to se podívejte, přátelé, do historie vysílání tady s Jarkem. No. Jedna z prvních přednášek. Tak. No, myslím, že druhá. No. A ještě k té spiritualitě a náboženství. To, jak to vnímám já, je to, že ta spiritualita vlastně nakonec k tomu náboženství vede. Určitým způsobem, protože... Má to sklony, bych řekl, že pro mě to náboženství je jako lehce spolitizovaný, nebo jako, že tam je jako vliv nějakých jako... Ano, ale kulturních... je třeba si uvědomit, že na začátku toho náboženství byla nějaká osobnost, třeba v případě křesťanství Ježíš, Určitě. O kterém bychom mohli říct, že to byl spirituální člověk. Určitě. Jo, on vlastně vykazoval všechny ty známky, že šel proti tomu proudu, proti tomu židovství, jo, měl tu spirituální zkušenost někde na poušti. Takže to byl spirituální člověk, ale zanechal tady po sobě určitý odkaz, a ten už je potom vykládán a kanonizován a stává se z toho náboženství. O čemž mám celou přednášku o tom, jak vlastně nový zákon vznikl, což jsou příběhy o Ježíši a jeho následovnících. A tam je přesně jasný předěl kolem roku 328, teď to možná pletu, ale jde o Nikajský koncil. Jo, jasně. Tak si když tak najděte Nikajský koncil, tam najdete přesně ten letopočet. A tam jasně bylo vlastně to, kdy ta spiritualita se oddělila a vzniklo to náboženství. No. Respektive, já bych řekl, že vzniklo cosi na politické zadání. Je to tak, no, protože... Jo, a nemělo to v podstatě, tu spiritualitu, to zatlačilo obrovským způsobem do pozadí. A to, abych se vrátil k Mezopotámii. To se musí ocenit. Kristýna, děkujeme. 500 korun, to je fakt jako krásný, díky moc. Abych se vrátil k té Mezopotámii, proč vlastně tahle úvaha? Protože mě tak napadá, nebo tak přijde, že když vznikaly ty civilizace, tak na začátku to bylo malé kmenové společenství, které žilo ve vesnici a byly takový ty vesničky a měli nějaký svoje rituály, žili v podstatě přírodním způsobem života, nebo jako přírodní národy dneska. A tam bychom řekli, že byla víc ta spiritualita, že to bylo jako, ty zážitky byly nějakým způsobem víc individuální, byly do toho zapojeny víc ty lidi, celá ta komunita a třeba během procházení nějakých těch zasvěcovacích obřadů nebo přechodových rituálů. A potom, jak se rozvíjela ta civilizace jako taková, tak už to přechází víc do toho náboženství. Ale tento jádro, ta spiritualita, tam zůstává. Určitě. A zase naopak, to náboženství jako takový je podnětem k té spiritualitě, protože ta spiritualita bere z těch symbolů toho náboženství a i vlastně v té mezopotámské historii tam byli třeba extatikové, jako lidi, kteří měli nějaký spontánní projevy, vykládali vůli bohů, nebo tam byly projevy, které dneska si spojujeme třeba se spiritualitou, jako bylo léčitelství, věštění, astrologie a tyhle ty věci, nebo rituály. Takže jakoby je to uzavřený kruh. Bych zmínil ještě jeden aspekt, který se dá třeba demonstrovat na tom Ježíšovi, ale můžeme vzít jako kohokoliv. Myslím, že by to platilo asi o jakýmkoliv, řekněme, náboženským, jak to říct, spirituálním tvůrci nebo iniciátorovi. Ať už by to byl Buddha nebo Mohamed. A taky, no. Aby jste si to nebrali nějak jako příliš osobně. Jo. Jde mi o to, že oni vdechli, řekněme, nějakou myšlenku. Inspirovali určitě nějakou blízkou skupinu lidí, kteří k tomu měli blízko a řekněme, že dokázali, budeme idealisti, jakože někteří z nich dokázali dosáhnout úrovně svého mistra. No. Ale s každou další generací, která přišla poté, si troufám tvrdit, že ta trošičku, byť třeba jenom nepatrně, tak jako ta úroveň klesá. A vlastně ustupuje to
to spirituální, to ryze spirituální, a nastupuje to, řekněme, to ryze náboženský. Jako, vykompenzovává se to tím. A je to takový, proč to děláme, jo? Já nevím, za 200 let se tě tam, prosím tě, a proč my furt děláme ten rituál? No. A ty už mi řekneš, no já nevím, to dělali naši předci. Takhle to dělali naši předci, tak drž hubu o krok. Ale takový, jako teď v tuhle dobu se to vlastně docela hodí, jo? Jako proč slavíme Vánoce, jo? Ano. Jo? Je to skoro až kacířská myšlenka, ale ano. Nechci vám do toho šáhat do svědomí. Kolik z vás tuší, proč se slaví Vánoce? Jo, ale ano, ty rituály a ty obyčeje postupně vlastně ztrácí ten svůj původní význam a nějakým způsobem transformují. A proto, když dojde k nějakému úpadku té civilizace nebo náboženství, tak se pak přejímají ty rituály a tak spousta lidí obvinuje křesťanství z toho, že křesťanství jako nic nevymyslelo, jo? Že slavíme svátky, které jsou ve skutečnosti pohanský, ať už jsou to Velikonoce, Vánoce, dušičky, kdo ví co ještě. Ale faktem je, že vlastně dochází k určitému mísení kultur a mísení těch myšlenek a těch náboženských projevů a vlastně ty prvky třeba z toho slovanského náboženství a z té slovanské spirituality se určitým způsobem zachovaly až do dnešních dob v té podobě, jakým způsobem my slavíme. A třeba nejvíc je to vidět u Velikonoc, protože to chození s pomláskou je ryze česká, slovenská záležitost. Na západě na to koukají jak z jara. Což můžu potvrdit, protože jsem pracoval s Angličany, takže ty se tomu velice divili. Jo, ale že to není tak, jako že jedno náboženství se postaví na to druhý a to druhý úplně vymaže, ale že je to taková matrioška, takový, jako že se to vrství na sebe postupně a zároveň se to prolíná. Takže přichází tam různý vlivy. Konec konců i v dnešní době můžeme pozorovat ten vliv ze západu s tím Santa Clausem. Jasně. Jo, a s těmi ten se líp prodává než naše Žižek. S těmi symboly třeba, které vlastně, když se nad tím člověk zamyslí, tak jsou nám cizí, jo, protože třeba ty soby a Santa Claus a takovýhle věci. Takže jo, takhle dochází k tomu mísení těch kultur a zároveň i těch mísení těch náboženských a spirituálních takový maličkej oblouk, aby jsme skončili se u Sumeru. Vzpomenu, že jsme to tady už jednou rozebírali, byť jsme se jako, říkali jsme si, jako, jak to doopravdy bylo. Velikonoce jsou v angličtině, myslím, že Easter. A já jsem říkal, to je podobný jako Ištar. No. A že existuje výklad, jedno z těch našich oblíbenců, který říká, že proč vajíčko na Velikonoce, protože Ištar lítala ve vejcovitém... No, ne. A on mi řekne ne. Ne, opravdu s tou Ištar a Easter je to spíš tak jako přání otcem myšlenky, ty symboly byly jiný. Dobře. Jo, ale jasně, ty výklady, ale jako ta asociace tam je, jo, ta Ištar, Easter, Astarte, ale zase mi přijde, že to slovo Easter, to pochází z germánského prostředí, Ostara, Germáni slavili Ostaru a pak to přišlo i do Anglie spolu se Sassy a z Anglie. Jo, a ten původ bude, ale tam je důležitá třeba ta myšlenka, protože jako kde se dá najít ta spojitost, protože Velikonoce, tak ty jsou oslavou nového života, jako nového zrození. A ta Ištar zároveň i symbolizuje tohleto nové zrození nebo znovu zrození, protože... Takže tam nějaký můstek je. Můstek tam je, jo. Samozřejmě je ten můstek, je to spíš takový oblouk než můstek, ale jo, ta Ištar, ona sestoupila do podsvětí a pak znova ožila, jo, takže je tam ta podobnost v tomhle, ale jako, a zároveň je to bohyně sexu a bohyně lásky,
Takže i to, jako to tvoření toho nového života. Vlastně během toho sestupu do podsvětí, aspoň v té babylonské verzi, v té akadské verzi, tak když ona zemřela v tom podsvětí, tak se nic nerozmnožovalo. A až potom ona vystoupila zase z toho podsvětí, tak rozmnožování zase začalo probíhat. Ale k tomu ještě se taky dostanu, k tomuhle tématu. Jenom rychlá poznámka, Aleš nám napovídá, že Vánoce slavíme, protože vlastně slavíme Saturnálie. Jo. S tím do jisté míry souhlasím, protože se osobně domnívám, že naše civilizace, naše kultura je takovou odnoží, takovou větví, která vyrůstá z stromu té římské civilizace, toho římského základu. Takže ano, vlastně ano, slavíme Saturnália nebo slavnosti boha Mitry, boha slunce. Takže. No, tak popojedem dál. Ahoj přátelé, zdraví vás Suene. To už je starý. Tak. To pozvánka na konferenci. Vlastně já jsem to naznačil, že ta spiritualita a to náboženství vychází z těch přírodních národů. Jo? A je to vidět i na tom projevu, na tom, co vlastně nám zanechali, na co si můžeme sáhnout nebo co si můžeme přečíst. A je to ta myšlenka, že příroda jako taková je zdroj moudrosti. Je to ten pramen, ze kterého vše vyvěrá, do kterého se teda zase všechno vrací. A veškeré svátky, veškeré rituály byly orientované právě na přírodu, nebo podle těch cyklů přírody. Ono potom časem, teda samozřejmě se to zase mění, pak jsou ty rituály víc směřovaný třeba na toho krále, ale když bychom se bavili o Sumerech, to znamená 3 až 2000 před naším letopočtem, tak tam je vidět hodně silná orientace na tu přírodu a na ty její cykly. A ty třeba i v tom smyslu, že Nový rok, tak ten se slavil právě po první jarní rovnodennosti. No, po jarní rovnodennosti. První novoluní po rovnodennosti. Tak. Mm-hmm. No a co je důležité v těch příbězích, tak to, že ty zvířata tam vystupují jako vědomá a jako moudrá. A dost často v tom příběhu to zvíře právě je to, co přinese to řešení. To nádherný příklad je příběh Enki a Ninhursag, kdy Enki pozře nějaké byliny, aby je poznal a onemocní 7 nemocmi. Z každé byliny jednu. A Ninhursag, protože on tam měl nějaký pletky, takový složitý příběh. Jo? On napřed splodil dceru s Ninhursag, pak splodil dceru vlastně s vlastní dcerou, s vlastní vnučkou, je takový trošku zamotaný. I ten jeden divoch. No, byl takový divoch. No a ta Ninhursag už na něho byla opravdu naštvaná, jo? Že takhle vyvádí. A nechtěla mu pomoct. A zásadní roli v tomhle příběhu hraje liška. Teda, jak už to bývá u těch starých hliněných tabulek, tak ta nejdůležitější část chybí. Takže my vlastně nevíme úplně, co ta liška tam provedla. Nicméně, když to pokračuje dál, tak už je situace v podstatě vyřešená. Ale ta liška právě tam přichází jako ten element té pomoci. A je to vlastně zvíře, že jo? A mluví a promlouvá k těm bohům, baví se s nima. Podobně třeba v příběhu o Lugalbandovi, tak tam je ten pták Anzu, i když to je taková spíš mýtická bytost, tam už je to jako takový na hraně, už to není vyloženě zvíře, ale i ten si s ním povídá a pak teda se ho ptá, jako co chce za odměnu. Nakonec chce jenom to umět rychle běhat, aby mohl dohnat ty své kamarády, bojovníky. No a ještě další projev, kdy ty zvířata jsou takový, anebo i dokonce rostliny, jo,
tak když jsou vědomí, tak jsou takzvané debaty. A to je to je žánr textů, ve kterém dvě bytosti si povídají a říkají, která je lepší. Jako je diskuze nebo debata Palmy a Tamarišku, která je prostě lepší. Oni tam říkají, jako co dávají za plody a jak pomáhají lidem a tak. Hodně známá debata je Ovce a obilí. Hezky. Kde ovce právě tak jak pošťuchuje to obilí, jako, oni jsou personifikovaný v podstatě v tomhle tomu, jsou zosobněný, ale pošťuchuje právě se ovce a obilí, kdo je lepší. Takže ty zvířata jsou vědomí a ta příroda jako taková je živá. A ono je třeba i pochopit tu situaci, v jaký mezopotámská civilizace byla nebo existovala. Protože dneska, když jdem do přírody, tak to tak jako úplně příroda není. Jo? Pořád jsme v bezpečí. Nemůže se nám nic stát vlastně, pokud jako neudláme fakt nějakou kravinu. Tak ta příroda je bezpečná. Nehrozí nám, že by nás něco sežralo, nehrozí nám, že by na nás jako něco zaútočilo, nebo že by jsme se ztratili v nějakém hlubokém lese, ze kterého už nevyjdeme. Jako, ano, může se stát, že se ztratíme v lese, ale třeba za den, dva nás najdou. Jo? Je úplně v pohodě. Ale v té Mezopotámii, tam bylo to město, byl takový ostrov, kolem něj byly ty pole a dál byla pustina, dál byla divočina a ta divočina představovala to nebezpečí. Tam byly ty lvy, tam byly ty banditi, jo, který tě mohli přepadnout. Tam bylo od tama přicházelo všechno špatné. A naopak i tam se potom to všechno špatné zase posílalo zpátky. Takže ty zvířata byly jako tím ústředním, oni byli tou přírodou obklopeni. Ne jak my, zvláště lidi, kteří žijí ve městech nebo v centrech měst, na velkých sídlištích vlastně přírodu vidí maximálně, když si zajdou někam do hor nebo do zoo, ale nejsou jí obklopeni. Jo? Nemají s ní... Když do lesoparku, abys vůbec věděl, co to příroda je. Nemají kontakt s tou přírodou každý den a vlastně ten náš kontakt s přírodou už je opravdu tak, jako že my si vybíráme. Ale ty lidé v té Mezopotámii možná trošku míň, ale třeba tady v Evropě to bylo opravdu drsný. Jo? Že ten člověk vyšel a už byl v kontaktu s přírodou. Člověk vlastně vyšel ze svého obydlí. Jasně. Jo? Že ten pojem té kulturní krajiny vlastně změnil naprosto i naše vnímání. No a zvířata byly oblíbeným tématem v umění. To je jako taky třeba říct, že ty lidé měli potřebu ty zvířata zachycovat a zobrazovat. Byli jimi obklopeni, takže chtěli jako nějak i vyjádřit ten vztah nebo ty činnosti, které dělají. Jako třeba tady na tomhle obrázku, tak to je scéna dojení krav. Jo, je tam vidět opravdu i ten vztah k těm zvířatům a k tomu procesu celému, že pochází z chrámu bohyně Ninchursag v El Obeidu a jo, je to scéna opravdu celý ten proces a ty zvířata jsou tam krásně zachycené. A čte se to zleva doprava nebo zprava doleva teď? Já to ještě vrátím. Bych řekl, že to je zprava doleva. Je to možný. Jo, je to zprava doleva, tam je to dojení, jsou tam teda i ty telátka, které jsou zavřený poblíž a pak je tam to zpracování toho mléka. Oni to mléko zpracovávali, dělali z něho ghee, dělali z něho smetanu, používali mléko hodně. To jenom zmiňuji, protože my jsme zvyklí uvažovat zleva doprava a tyhle civilizace to měly v obráceně. Některý. Tak, tady ještě pár příkladů toho zobrazování těch zvířat a rostlin.
nalevo slavná váza z Uruku. Vyjadřuje to postupně takové jakoby ty úrovně té, řekněme, toho světa, kdy úplně dole je voda nebo nějaká země, pak jsou tam ty rostliny, pak jsou zvířata a nad tím už jsou potom lidé, kteří nesou plody a úplně nahoře je ten král buď teda s kněžkou, anebo s bohyní Inanou. No, pak je tady scéna s nějakými ovečkami, ty ovce byly takový jako z dnešního pohledu zvláštní, takový dlouhosrstý, spíš mufloni. Takže nad tím právě přemýšlím, kde jsi přišel, že jsou to ovce. Jsou to takový kozoovce, no. Jo, měli takovýhle zvířata. Trošku jiný, než na jaký jsme zvyklí. A to dole, to je lev. Vpravo dole. Je to měď, takhle to prostě dopadne, když leží měděnej lev pár tisíc let v písku. Já si dovolím takovou malou odbočku, protože jak jsem poslouchal to video s tím Billem Carlsonem, Bill Carlson, kdyby vás zajímalo, co to je zač, tak navštivte Gaia TV. Tak on tam zmiňuje nějaký tabulky právě ze Sumeru o tom, jak vyráběli zvířata. Jo. Že tam je velmi jako jasně popsáno to, že jak tvořili tu civilizaci, že oni jsou opravdu skvělí genetici. Takže bych se vůbec nedivil, kdyby tohle, co tady jako se nemůžeme shodnout, co to je, tak jako, že to byli opravdu kříženci. Jasně, no. Jo, ale takhle vlastně to nemuseli být ani ti Anuna nebo mimozemšťani. Prostě lidi sami experimentovali. To je pravda. S těmi zvířaty a vybírali ty nejlepší druhy na to, na co potřebovali, ať už to bylo na srst, nebo na maso, nebo na to mléko, takže lidi sami. No, pak samozřejmě se můžeme bavit o tom, odkud ta myšlenka přišla, že? Jako... Tam bylo právě zajímavé, že on říkal, že tam je explicitně jako nějakou pasáž textu našel, kde tam popisuje, vyrobíme ovci pro vlnu. Jo, a to je právě z té debaty ovce a obilí. Ona totiž ta debata začíná tím, že Anuna jakoby přicházejí na zemi a stvořili ovci a stvořili obilí. Ale zjistili, že jim je k ničemu. A tak to dali lidem. Jakože nepotřebovali žádný teplý oblečení? No asi ne. Nebo tuhle tu pasáž jsem v podstatě jako hodně nad ní přemýšlím. Úplně jsem ji nepochopil. Ale mám za to, pokud by uvažujeme čistě teoreticky, nebo pokud by ti Anuna byli duchovní bytosti, oni prostě ovce ani obilí nepotřebují. Oni potřebují tu esenci z nich. Jo? To co vlastně vytvoří ty lidé s tím produktem. A pokud by to byli opravdu mimozemšťané, jako fyzický mimozemšťani, tak oni sice ovci a obilí stvoří, ale jako podle mě takový mimozemšťan, který cestuje vesmírem kdo ví jakou dobu, tak jako... Si splichtí, co potřebuje, že jo? Přesně tak, nebude jíst obilí, ani ovci. Jo, nebude potřebovat tu teplou vlnu, když má nějaký skafandr. Něco na tom bude, víš? Takže když na to uvažujeme prostě i tak, jo. Ještě udělám jednu odbočku, protože ono se to toho dotýká, jo. My jsme se o tom asi tady už několikrát bavili, proč vlastně lidé obětovali bohům, protože teď bychom ještě mohli tu konsekvenci, jako oni jim dali obilí, dali jim ovce, dali jim prostě nějaký dobytek, který se dal domestikovat. A teď vlastně lidé se odvěčovali bohům, mimozemšťanům tím, že obětovali na oltářích ohněm a to. A přitom jako, mi to přijde scestný. Jako to... Je to věc, o které tady ještě budu mluvit teda, nebo můžeme to otevřít klidně teď, tohle téma. Ono se to vlastně dotýká ty spirituality. Jo, ano, právě, protože já jsem si říkal, jako v dnešní době některý lidi se zhrozí už jenom při pomyšlení, že mají jíst zvíře, jo. Jako
by se dalo říct, že to je takový jako... Jak by řekl Petr Vachra, takový lidi ještě existují. No jasně, no, přesně. Jo. To je ale jiná realita. A teď si vem, že dřív ty lidi obětovali ty zvířata pro ty... A vlastně dělají to i dnes. Já jsem byl i docela v šoku, když jsem si na to téma něco vyhledával a zjistil jsem, že v Indii a v Pákistánu, a teda jako v té islámské komunitě v Indii, takže existuje nějaký festival a během něho oni prostě obětují hromady zvířat a nechají jen tak jako někde hnít. Jo, podobně to vlastně dělají třeba i v Africe, jo, že obětují zvířata těm božstvům. Staří Řekové to dělali taky. Některé ty způsoby obětováním přijdou opravdu z dnešního pohledu jako opravdu nelidský, nehumální. Třeba bohyni Demeter se obětovali prasata tím, že se nahnali někam do sklepa a tam se zavřeli. Jo. Hustý. No jo. A tam se prostě nechali chcípnout. To je, jako z dnešního pohledu je to hrozný. Ale ty lidi měli proto nějaký důvod, nějaký jako něco je k tomu to vedlo. Vrátím tomu, jako, odkud tam to je ta spiritualita, je to vědomí, jakože, když řekneme, že spiritualita je vědomá, probuzená, a odkud tam je to už to náboženství, kdy už zapomněli proč. A já třeba, moje vysvětlení, když jsem se nad tím zamýšlel, je, že ten význam toho obětování, a teď ať už zvířete, nebo prostě jakýhokoliv živýho tvora, ať už zvířete, nebo dokonce i člověka, tkví v tom, že během té smrti toho zvířete se uvolní obrovská energie. Ta duše se uvolní z toho těla, vznikne obrovská energie. Navíc během usmrcení toho zvířete, nebo to usmrcení zvířete má obrovský emoční náboj na lidi. Já nevím, jestli jsi někdy byl u tradiční české zabíjačky, ale... Jednou jsem to zažil. No, takže víš, o čem mluvím. Prostě někdo se z toho vyloženě skácí, když vidí, jak se to prase zabíjí. Takže... Já teda nebyl u té fáze, kdy ho hodili po dvoře, ale už jsem byl u té fáze, kdy už jako visel na těch hácích a porcovali ho a to jako... I to je hodně, no. No, takže i ten emoční efekt na ty lidi, když si představíš, že ten rituál nějakým způsobem graduje a vlastně hromadí se ta energie i těch, kteří ten rituál sledují nebo účastní se ho, a ta energie se pak uvolní tím obětováním toho zvířete. Jo? Takhle si myslím, že to vlastně funguje i na tom psychologickém, i na té psychologické úrovni. Tady se hodí jeden příběh, který se váže k současnosti, jako řekněme, nevím, 20. 21. století, už si nepamatuju přesně, kdy se to stalo. Někdo to vyprávěl, snad u Jardy Duška v Duši K, o lidech, kteří se rozhodli žít, řekněme, v pospolitosti s přírodou, to znamená, využívají tradiční zemědělství, řekněme, vysloveně jako bez nějakých chemikálií a to. Snaží by sebe velmi přírodní. Někoho napadlo, pojďme to udělat jako naši předci, obětovat bohům, genius loci, těm přírodním živlům část z té produkce, jako symbolicky, nebylo to nějak jako hromadný. Nevím, teď už jakou metodu zvolili, ale vzali prostě, já nevím, prostě pytlík obilí a opravdu obětovali těm živlům. A ten výstup z toho byl, ono opravdu to zafungovalo. Jo, že to udělali jako pokus. Ano. Jo, že udělali velmi důsledný pokus a říkali, neobětovali jsme, ta úroda byla slabší. Ne, že by nebyla, ale byla slabší. Obětovali jsme, byla lepší. No, to je... Takže navazuje to na tu tvou myšlenku, je to práce s energií. Přesně tak. A to genius loci na to reaguje. No a stejně tak i ta duchovní bytost, ten Bůh, nebo to božstvo, tak reaguje na ten rituál té oběti, na to, jo. Tam je ale jako pro mě takový ten paradox, že řekněme, kdyby šlo o Anunnaki, Sumer, sumerské božstvo, což vnímáme jako fyzické bytosti, nebo řekněme fyzické bytosti v tom pojetí, jakože to není ten univerzální Bůh, všemohoucí, všeho vesmírný Bůh. No. To jsou prostě nějaký entity. Tak pro tyhle entity jako provádět rituální obětování,
co by z toho měli? No. A to je věc, ke které se taky ještě dostanu. Jako tak pardon, že předbíhám. Významu, jaký tam mohl být ten význam. A ještě než teda to, tak si povídáme něco o těch, kdo vlastně ty rituály prováděli, o kněžích a kněžkách, protože jako ty náboženství pro ně je typický, že je tam nějaký prostředník, ale ten prostředník je vlastně zároveň ten člověk, který má ten přímý telefon, jo, tu přímou linku k tomu božstvu nebo bohu. A měl by to být vlastně ten, kdo provozuje tu spiritualitu. Takže mě přivádí na otázku, kdo vlastně provozoval tu spiritualitu. Bylo to věc, která byla masová, jako, že každý byl spirituální, anebo to bylo spíš jako, že bylo spirituální, byla spiritualita vyhrazena v té určité populaci, řekněme těm horním 10%, jakoby, to je tedy kněžstvo a vládnoucí elita. A jako mně to vychází teda spíš, že ano, že oni byli právě ti, kdo byli ti spirituální. A ty ostatní, jako ten plebs, když to tak řeknu, tak se staral o to fyzický hlavně. Ale samozřejmě i oni vnímali nějakou přítomnost těch bohů, chodili do chrámu, přinášeli tam ty oběti. Jo, ale ne každý měl tu přímou linku k těm bohům. Tady se nabízí jako dva takový příběhy nebo úhly. Jeden je, myslím, že to taky zase nějak z duše K, jsem to tam někde zaslechl od jednoho z hostů, kdy bylo zmíněno nějaký indiánský kmen nebo přírodní kmen. A otázka zněla, jak se vybírá ten šaman, že? Jak se vybírá náčelník, jak se vybírá šaman. A možná to je od Mnislava Zeleného, takzvaného Atapany, který vysvětloval, že náčelníkem se nestaneš tak, jako že tě zvolej v nějakém všelidovém hlasování, ani šamanem, že k tomu musíš jako prokázat určitý talent. Aha. A že tam jako zafunguje nějaký genius loci toho kmene, který řekne, aha, tenhle by to měl být, ale musíš samozřejmě ověřit své kvality. No jasně. Musíš prokázat své kvality a pokud ty kvality třeba ztratíš, tak seš v podstatě jako ten kmen tě přestane poslouchat a zvolí si někoho jiného. No jasně, no. Jo, to není tak jako u nás, že jednou tě zvolí na 4 roky a pak si držíš hubu a krok. Jo. Tam tě můžou odvolat kdykoliv. Takže to si to ten dotyčný velmi rozmyslí, jako co plásne za blbost. Ale v té praktické rovině, že opravdu tam muselo si osvědčit nějaké kvality, že pro tu funkci máš jako vlohy. Což by dávalo smysl, že jako, když se vrátím k tomu, jako proč tam je ten prostředník, tak jsem někdo, kdo má nějaký přírodní nebo přirozený talent, takzvaně od Pána Boha, jako napojovat se na nějaký zmíněný stavy vědomí, případně pracovat s bylinkama, případně nějakým způsobem komunikovat s tím rozšířeným stavem vědomí. Super. Vrátím se do Sumeru a teď si tam uvědomuji, několikrát jsme to tady zmiňovali, že mezi sumerskými bohy, Anunnaki, a řekněme, jak ty jsi říkal, plebsem, tak byli vždycky nějaký jako prostředníci. No. Byli tam lidi, kteří byli buď lidi, anebo kříženci lidí a bohů, kterým byla svěřena správa města, protože to byly městské státy, a země i výkon nějakých jako funkcí a přímá komunikace s bohy. Jo. Takže bych řekl, že z té kasty se rekrutují vlastně ty lidi, který bychom nazvali šamany, nebo spíš v tomhle pojetí už kněží. V tomhle pojetí už kněží, spíš než šamani. Je ta funkce toho kněze, že ten kněz měl na starosti i ten chrám, ten kněz, ten byl partner toho boha tady na zemi. Jako vyloženě opravdu jako prostě manžel nebo manželka toho božstva. Dokonce to bylo tak, že ten hlavní kněz toho chrámu byl opačného pohlaví než to božstvo. Aha. Jo, že až takhle to brali. No, až takhle to brali vyloženě. Pak tam byl teda ještě i další zástup různých kněží,
kteří měli specifické úkoly. Někteří třeba se zabývali jenom očišťováním, někteří se zabývali jenom tím obětováním nebo rituály. Pak tam byly dokonce i takové, dalo by se říct, jeptišky. I tahle funkce tam existovala a ty třeba měli za úkol modlit se za tu rodinu. Jo? Modlit se i za předky. Že ten kult předků tam byl hodně důležitý. A součástí byli i třeba hudebníci, zpěváci, součástí kněžstva, protože ty rituály, jejich nedílnou součástí byla hudba. Ať už teda zpěv nějakých hymnů, a ten se doprovázel dost často buď na nějaký buben, nebo na harfu, na liru, nebo na jiné hudební nástroje, ale ta hudba byla součástí těch rituálů. Tady si dovolím příklad, který mi přijde v tomhle tom jako velmi takový jako příhodný. Exodus, Mojžíš. Je tam pasáž, která se týká situace, kdy už jsou, řekněme, v té poušti a nesou spolu archu, že? Archu úmluvy. A k tomu se pojí vlastně příběh, že archu úmluvy museli níst jenom vyvolení. Kněží. Říkalo se jim kněží. Museli dodržovat určitý pracovní postup. Pravidla. A pokud je nedodrželi, tak Bůh je strestal. Jo? Když to teď, řekněme, vememe hodně technologicky, tak archa je nějaký technický zařízení, který do dneška pořád jako hledáme pochopení, co šlo. Dostali jsme se maximálně k tomu, že je to obrovský kondenzátor, který dokáže vyrábět velký napětí o malém proudu a prostě opravdu to jako dělá hromy blesky. A k tomu, abyste s něčím takovým manipulovali, musíte mít příhodný oděv. To znamená, musíte mít oděv a rukavice, který vás izolujou. Oni měli na sobě dokonce nějaký takový různý kameny. Jo? A ono to vypadá jako, že má jako honosné roucho a jakože prostě jako něco. Ale je to vlastně velmi praktický. Jasně, Ale pro ty lidi to bylo něco jako, že jsou něčím výjimečný, ale nerozuměli technologii zatím. A to se vracíme tak trošku k tomu, co jsme říkali před chvílí, že někdy vlastně jako opomeneme chápat, proč děláme určitý, proč slavíme ty Vánoce. Jasně, Jo, proč děláme tyhle ty úkony a odpovědět, protože nám to takhle řekl Bůh. Nebo protože takhle to dělali naši předkové. Jo, a na tomhle jsem příkladu s tím Mojžíšem, tam si myslím, že to velmi hezky vidět, že oni dělali určitý pracovní postupy, když to hodně jako snížím, který byly potřeba pro to, aby tu archu mohli obsluhovat, jinak došli k úrazu. To nenapadá mě teda k tomu nějaká paralela, co se týče Mezopotámie, ale opravdu i ty rituály, i ten rituál musí dodržet určitý pracovní postup, ať už je tam nějaká technologie, anebo jenom práce čistě s tou spirituální energií. Určitě. Tak pokud ten postup není dodržen, tak výsledkem může být chaos, jo? Dokonce může přijít nějaký zhroucení společnosti, anebo prostě jenom se něco, tak řeknu, podělá. Jo? A ještě k tomu, co jsi říkal o těch šamanech, tak tam právě v té Mezopotámii tam je vidět, dalo by se říct, úpadek nebo nějaký spolitizování toho náboženství, protože tu náboženskou funkci zastával v určité míře i král, nebo byl velmi hluboce provázán s tím náboženstvím. Byl přítomen u určitých rituálů, například když se slavil mezopotámský nový rok, na samém konci babylonské civilizace, ten vládl král Nabonid a ten prostě neuctíval Marduka, uctíval boha Sína, boha měsíce a byl někde úplně pryč, prostě mimo Babylon. A nemohl provést ten rituál, tak vlastně i v tom ty lidi viděli jakýsi negativní znamení, jo? Prostě viděli v tom znamení toho konce. A nakonec vlastně i díky téhle situaci
perský král Kyros. Jsem si musel vzpomenout na český výraz. Kyros. Já ho znám jako Cyrus, víš. Kyros tak dobil Babylon v podstatě bez boje, protože oni mu otevřeli brány a vítali ho jako osvoboditele. Protože ten král Nabonid narušil kompletně řád světa. Jo? A zase třeba v době Akadské říše, tak král Sargon Veliký, zakladatel Akadské říše, dosadil svou dceru jako kněžku, velekněžku chrámu boha měsíce v Uru a badatelé nebo vědci se domnívají, že to byl čistě politický tah. Jo, že aby měl zkrátka kontrolu, aby jeho pokrevní linie měla kontrolu nad tímhle významným kultovním centrem, tak prostě tam poslal svoji dceru a dávej mi na to pozor. Jasně. Jo, takže i ta politika, to náboženství se... Na to se nabízí zase trošku z jiného místa, ale myslím, že je to tomu blízké, Egypt. No. A konec konců příběh o Achenatonovi. No. A když přišel Achnaton na trůn, tak jeho jedním z jako řekněme, zásadním rozhodnutím bylo, že zrušil veškerou jako tu náboženskou strukturu tehdejší době, řekl, v jednoho boha věřiti budete. A založil město Achetaton, děkuju za nápovědu. No, vydrželo to jenom po dobu jeho vlády, protože pak buď odešel, nebo byl odejít, nebo nějak jeho vláda skončila a v momentě, kdy jeho vláda skončila, tak všichni hurá, vrátili jsme se a vrátili se k řekněme, tomu původnímu uspořádání. A teď zase by se nabízelo, do jaké míry to původní uspořádání bylo, řekněme, náboženské a do jaké míry spirituální, protože tak, jak jsem to pochopil, tak jeho snaha byla se právě vrátit té spiritualitě. Já to taky tak vnímám, že on chtěl převrhnout tu vaničku s tím náboženstvím, protože už cítil, že tam bylo příliš té politiky a příliš těch peněz a majetku. A on sám měl zřejmě nějakou vizi, nějaké poselství, které chtěl předat, a proto protlačil toho Atona jako toho jediného boha. Prostě i stylizoval ho do podoby slunce, protože ten symbol toho slunce je očividný. Jo. Prostě slunce je jediné na nebi, samo, září pro všechny září stejně, jo, nikomu nenadržuje, jo, jako, že by pro někoho svítilo víc a pro někoho by svítilo míň. Jo, takže ten symbol slunce, a on to i vyjádřil v tom hymnu na slunce. A mimochodem byl to obr, takže... No. Takže jako jsem si říkal, nebo teď mi to tak jako blesklo hlavu, tak pokud jako veškerá ta náboženství nebo tu spiritualitu dávali Anunnaki, že ten Egypt jako... Je to taky to samý v podstatě. Je jakoby nějakým následovatelem toho Sumeru, jako tam jsou nějaký paralely, tak je zajímavé, že on, jakožto zjevně potomek je někoho z těchto bytostí, tak vlastně udělal takový jako radikální změnu. Hele, nebudete věřit v mý kolegy a mý příbuzenstvo, ale konečně začnete věřit v něco pořádného. Jo, tak to je vlastně podobný projev, jako by byl u toho judaismu ranýho. Ale pojďme dál. Je to velmi zajímavé téma, spolu se velmi skvělé téma. Podívejme se na ty obřady. Už jsem tady něco zmínil, kromě teda těch obětí zvířat, tak to byly hodně očistné obřady, že oni měli pro tohle velký cit a vlastně ten rituál mohl provádět jenom člověk, který byl čistý, a to na všech úrovních. Jo? Jako nejenom čistý fyzicky, ale i duševně a duchovně čistý. A používali jednak teda i jako obětinu, ale taky jako ten nástroj toho očišťování používali různá vykuřovadla.
Hodně se mluví o cedru, cedrovém dřevu nebo cedrovém oleji. Ten se používal i v kosmetice. A další z těch vykuřovadel, který měli velmi oblíbený, tak byl jalovec. Mm-hmm. A jalovec je hodně silné očišťující vykuřovadlo a opravdu zkoušel jsem, používám jalovec a je to opravdu mocné. A právě třeba to je velká výhoda těch vykuřovadel a proto já je i tak dávám do popředí, protože to je věc, kterou my můžeme používat. Jo, není tam žádná morální zábrana, můžeme to používat jako obětinu. Je to dost možná i jako ta nejideálnější obětina. A pokud chceme vyjádřit vděčnost, nebo naopak chceme požádat. No a taky to vykuřovadlo krásně voní, jo, je to, stoupá ten dým, očišťuje, opravdu, jo, je to úžasná věc a používali to i ti naši předci, takže je tam i ta spojitost s těmi předky. Mimochodem, kdybyste, přátelé, na toto téma něco chtěli, tak určitě je chytrá knížka, která se jmenuje, myslím, že Vykuřovadla, najdete ji na e-shop.suverén.cz. A někdy bychom o tom mohli popovídat. Samozřejmě, to bychom mohli. Jo. Mám pocit, že už jsme se jenom zmínili, že bychom to jednou udělali, že to někdy uděláme. Jo. Protože vím, že tě toho zajímá tohle téma. No a pak, já už jsem zmínil, že součástí obřadu byla hudba a zajímavá paralela třeba k dnešnímu hinduismu, tak byla podoba těch festivalů, kdy to byly průvody se sochou božstva. Já tady mám takový obrázek na srovnání. Fotka z Indie, bůh Ganesha a takhle dělají takovýhle průvod, festival, opravdu je tam spousta lidí. A oproti tomu z asyrského umění vyobrazení takového průvodu soch různých božstev, které nesou takhle asi vojáci nebo sluhové. Je takový průvod všech těch různých božstev. A i třeba během těch slavností Nového roku, tak tam byly průvody těch božstev a ty božstva si jakoby si dali, víš, dostaveníčko v tom chrámu, tam se skládaly všechny ty sochy těch bohů z různých měst a v tu chvíli byli všichni pospolu a ta jejich energie vlastně mohla souznít. Tady se mě hned napadlo, jako když vidím ty hochy, já bych nešel mimo záběr, tak ty, co jsou tady nade mnou, tak ty vypadají jako, že jsou větší než ty postavičky na tom trumnu. Tak jo. Pokud by to byly sochy, tak dejme tomu, pokud by to měly být fyzické bytosti. Jasně, no. Tak je to zvláštní, že bohové většinou byly ty větší, jo? No, jo. No a tím se dostávám k tomu nejvýznamnějšímu mezopotámskému festivalu a to byl Akitu, Nový rok, který teda neslavili jak my v lednu a musím se přiznat, že mě to vždycky přišlo úplně bizarní. Jo, proč prostě nějaký uprostřed zimy, jo? Co to je za nesmysl. A vždycky jsem za nový... Máme celý jako kalendář bizarní, to je na samostatný téma. Jo? Vždycky jsem považoval za ten začátek roku to jaro, jo? Se to všechno probouzí, všechno to ožívá. Je to takový to mládí té přírody, jo? To zrození. No a oni to měli právě taky tak, že u nich je to teda ještě navázaný na ten cyklus té přírody, protože ať je to teda zvláštní pro nás, pro Evropany, tak v Mezopotámii právě na začátku jara, někdy v tom březnu, dubnu, dozrává obilí a je čas sklizně. Takže je možný, že ten festival Akitu vychází i právě z těch oslav sklizně a potom se transformoval už za dob Babylonianů v opravdu monstrózní festival a během něho se předčítala i Enuma Eliš, ten epos o stvoření
A součástí toho bylo i to, že král byl předveden před sochu boha Marduka, boha Babylonu, byl zbaven insigní a vyfackován. Jo? A musel uronit slzu během toho fackování. Prostě Dostal naloženo. A byl to takový projev pokory, že jako aby si v podstatě uvědomil, že sice je král, ale taky je člověk a zvlášť před tím bohem Mardukem, že jako je nikdo, jo? A že musel projevit vlastně svoji lidskost. Tyjo, to bych zavedl u nás. No to jo, to pro naše vrcholné představitele. Vždycky by dostali facku. Aby si uvědomili, kdo tady velí, jo? No a tím zbavením těch insigní a pak samozřejmě jejich navrácením, tak byl obnoven ten řád světa. Proto se četla i ta Enuma Eliš, což je epos o stvoření, že? Tom, jak Marduk stvořil svět, když porazil Tiamat, takže dochází vlastně k obnově celého toho světa. Že viděli nejenom obnovu toho roku, kdy se uzavírá ten kruh, ale v té obnově toho roku viděli i tu obnovu celého světa, jako celého univerza. Protože nevnímali čas lineárně, ale vnímali ho víc cyklicky. No. Jo, a vlastně propojení života a smrti s cykly přírody, s cykly celého vesmíru, to znamená pohyb planet, pohyb slunce, pohyb měsíce. Jeden ze zajímavých rituálů, který patří a o kterém se hodně mluví i v odborných kruzích, tak je takzvaná svatá svatba. A je to obřad spojení člověka a božstva. Tady vědci se nemůžou shodnout na tom, jakou formu ten rituál měl. Někteří dokonce popírají, že vůbec existoval. Jo? Že si ho prostě vymysleli feministky nebo někdo jiný. Kteří prostě... Ale podle mě je nesporným faktem, že ta posvátná sexualita v těch civilizacích nějakým způsobem figurovala. V hinduismu je to v podstatě běžná věc, že ty chrámy, které jsou zdobeny těmi reliéfy s milostnými akty, jako tam s tím nemají problém. Jo? Zase je to něco, co možná naše evropská křesťanská civilizace, jako je to pro ní těžký zkousnout. Nejčastější ten rituál, který bývá popisován v těch hymnech, tak je právě spojení krále a bohyně Inanny, kdy ten král na sebe bere podobu toho jejího božského manžela Dumuziho a dochází tam zase k nějaké obnově té plodnosti, obnově toho řádu světa. Skrze tady ten rituál, skrze tady to spojení. To chceš jako říct, že Inanna takhle jako ošťastnila několik králů? No, tak jako ona s tím neměla problém. To jsme tady vlastně jednou zmiňovali, že byla taková trošku z divokých vajec. Jo, přesně tak. Ale jako to spojení s tou Inannou a zvlášť třeba pro Uruk, jako město, který je spojený s Inannou, kde ona je hlavní božstvo toho města, tak mělo ten zásadní význam, že tam se vlastně dělá i to napojení na to božstvo. Jo, ten král, který má napojení na to božstvo plodnosti, tak sám zajišťuje tu plodnost pro tu zemi. Jo, ona Inanna je i bohyní války, takže zároveň i na sebe přebírá tu její válečnou sílu, tu její bojovnost. Takže tímhle spojením dochází k prolnutí těch kvalit. Já jsem mi připomněl, že tahle jako symbolika, nebo vlastně tenhle akt, ono to probublávalo ještě, řekněme, v době pohanské. Mm-hmm. Protože myslím, že to bylo Pierre Lachaise, na to vykládal i nějaký vtip, který bohužel nedám dohromady, ale šlo o tu klasickou scénu, že jako na jaře, když se měl zasejít, tak Selka se sedlákem museli se vyspat. Vyspat v první vyvoraný brázdě, aby byla plodnost. No, jo, jasně, u těch přírodních národů nebo u tradičních společností, i u antických společností,
nebo tak, jak bychom považovali na té úrovni těch antických civilizací, tak tohle je, by se dalo říct, i logické, jo? Protože je tam určitá spojitost mezi plodností člověka, plodností přírody a jako celého světa. A ten mikrokosmos je zároveň i tím makrokosmem. Jo? To, co je nahoře, co to je i dole, jak je psáno na smaragdové tabulce. Ano. A ti lidé to věděli, nebo vnímali to a projevovali to. I třeba skrze tady ty rituály té plodnosti. Takže ano, to je naprosto běžná součást rituálu. Někde v Africe jsem četl o různých náboženstvích a po celém světě, tak někde v Africe měli takový zvláštní rituál, že na konci toho aktu ty milence zabili. Ups. Jo, až takhle, aby zase nějakým způsobem ten řád světa se obnovil, nebo nějak ta myšlenka tam byla taková, že prostě museli dokonce zemřít i kvůli tomu. No, různě to vedou. Jako když se člověk tím pročítá těmi duchovními tradicemi těch různých kultur, tak někdy až žasne teda, co všechno jsou lidé schopni vymyslet, ale z něčeho to vychází, no. Těžko říct. No a právě ono, tak odkud kam je to ta spiritualita, probuzená spiritualita a odkud kam je to už, řekněme, jenom jakési nevědomé náboženství. No. A to i u těch přírodních národů, že jo? A ještě se nabízí jeden úhel pohledu a to je to, co nazvalo Erich von Däniken cargo kult. Jasně, no. Jo, to znamená, ty napodobuješ něco, ale absolutně nechápeš podstatu. Co to je, no. Ale máš pocit, že když to budeš napodobovat, tak tím vlastně přivoláš na sebe pozornost těch, kterých se to týká. Jasně, no. On Erich von Däniken to zrovna i jako převádí na tu myšlenku té návštěvy mimozemšťanů. A jsou kmeny třeba někde v Africe nebo v Amazonii, který mají nějaký tance, kdy tančí v takových kostýmech, který vypadá jak skafandry, že jo, hodně známý. A tím napodobují tu návštěvu toho návštěvníka z hvězd, toho učitele z hvězd a připomínají si tím i tu událost. A třeba se ale oni třeba tohle řeknou, co to je, že? Ale pro nás to je takový bizarní. Vidíme v tom jenom nějaký rituál, nějaký tančení nebo něco takového. Oni to dělají, aby nezapomněli. No jasně. Třeba. Určitě tahle souvislost by se tam dá najít. Léčitelství je další součást spirituality, jo? Že pomalu co spirituální člověk, to léčitel, nebo minimálně jako nějaký kontakt s tímhletím léčitelstvím tam je. Ono se to vlastně nabízí, že ten šaman v tom kmenovém uspořádání má funkci. Jo, určitě. Jednoznačně funkci léčitele, to se nerozděluje. Ten šaman má spoustu funkcí a to léčitelství, nebo dokonce by se dalo říct, že léčitelství je ta primární funkce, protože v spoustě těch třeba jihoamerických nebo i severoamerických tradičních společností nebo těch původních kmenů, tak slovo šaman nepoužívají, protože to je ze Sibiře. Že? To je pro ně cizí slovo. Ale říkají jim třeba curandero nebo medicine man. Jo? Zkrátka léčitel. A ta primární funkce toho šamana je léčit. Ale léčit teda na všech úrovních. Když jdem k doktorovi dneska, tak se nás změří, zváží, jo, poslechne. Opraví ti kastly, ale už neví, jak opravit jasně, motor. No, anebo spíš, kdybychom to převedli trošku do počítačové mluvy, tak prostě on opraví ten hardware, ale s tím softwarem prostě ne. Software tomu nerozumí. Jo, a pak zase naopak ten psycholog, ten nějak se snaží rovnat ten software. A zase nerozumí tomu hardwareu. No, neví třeba, co se pak děje. No. A ne vždycky je úplně dobrý programátor na ten software.
Jo, no, diváci odpustí, ale takhle to vnímáme, no. A to jsme oba dva mimochodem ajťáci. Takže, no. Jo, ale je to zkrátka tak, i v těch starých náboženstvích a tradičních náboženstvích to léčitelství nebo ten přístup byl víc holistický. To znamená, že se léčilo všechno. Mm-hmm. A ta nemoc byla většinou způsobena nějakými démony a duchy. Ale to není tak, jako že oni si to představovali, že byla ta nemoc způsobena démony a duchy. Oni si to nepředstavovali. Oni to tak vnímali. Oni to tak viděli. Jo? Pro ně to tak bylo. Vlastně každá nemoc měla prvotní příčinu v tom spirituálním světě. A jako první se opravoval ten spirituální svět. Zatímco dneska se dělá to, že se napřed opravuje ten fyzický svět a toho spirituálního světa se radši nikdo ani nedotkne. Jo, a pak vlastně proto se třeba ty nemoci i vrací nám, jo? No, nebo jako nějak se, protože nebylo vyřešeno ta podstata, jasně, no, jemnohmotná podstata. Pragmaticky za to pacient, který se nevrací, to je špatný pacient. Potřebuješ pacienta, který neustále jako chodí. Když to vezmeš takhle, no, tak to... Zdeňku, Ivano, děkujeme za příspěvky, za vaše finanční dary. Pokud byste chtěli následovat vzoru Kristýny, Zdeňka a Ivany, tak na to je takový kouzelný tlačítko u toho říká se tomu superchat, myslím, že superchat. Kliknete a můžete tam přisypat nějaký kačky, budeme za to velmi moc rádi. No, to jo, díky moc. Díky. A tím léčitelstvím se zase zabývala určitá speciální kasta kněží nebo léčitelů. Říkalo se jim Išip nebo Ášipů. A tyhle ty léčitelé měli dokonce takovou příručku. Jmenuje se to, v sumerštině se to jmenuje Uduk-chul. Znamená to v překladu jako zlí duchové nebo zlí démoni. Aha, seznam zlých démonů. Měli jednak seznam těch zlých démonů, ale on to byl hlavně seznam zaklínání proti těm zlým démonům. A někdy to třeba řešili i tak kulantně, že fakt jako se pojistili úplně proti všemu, proti každému možnému neštěstí v tom zaklínání. A opravdu věnovali se těm nemocem skrze tohle. A třeba ono to bylo, podle toho, co jsem četl v tady tom textu, tak to vypadá, že i ten zaklínač sám, než šel vlastně konat tu svoji práci, tak i on se musel nějakým způsobem ochránit před těmi zlými démony, že než vyšel ze svého domu, který byl samozřejmě čistým prostorem, tak musel provést určitá zaklínání, pak vyšel ven, šel do domu toho pacienta, v domě toho pacienta musel provést určitá zaklínání a pak i určitá zaklínání nad tím pacientem a pak teprve mohl opravdu léčit. Jo, takže on musel duchovně očistit ten prostor, jakoby ho vydezinfikovat, bychom řekli. Ano. Duchovně ten prostor vydezinfikovat, jo? Než tam začal tvořit než tam začal léčit to tělo. Jasně. A to oni to není jako, že by měli fakt jenom ty zaklínání a že by léčili jenom takhle. Oni měli i medicínu, tak jak známe dnes, jako farmaka. A hodně třeba se zmiňuje, že používali vrbovou kůru. Jasně, ale oni používali přírodní léčiva. Tak samozřejmě, protože... Žádnou laboratorní chemii. Protože laboratorní chemii neměli, že? Oni měli tu přírodu, která je obklopovala a z ní brali, že jo, ty rostliny. To se mi tak jako našeptává. Oni to jako měli vymyšlený, takže nechali tu přírodu, aby to vyrobila. No jasně, no. Jo, že tam jako byla ta synergie, ano. Že možná by se se tak trošku rejpnul do Anunnaki, jako že to nechali vyrůst. No. Ale rozhodně to nedělali s tím, že by to lepili jenom v těch zkumavkách. No. Ne. Jako ta příroda opravdu je bohatá na všemožné léčivé rostliny a ty staré civilizace věděli, na co která bylina je. Jo, oni tomu rozuměli. A to byl třeba taky důvod,
Nebo je možná jeden z důvodů, proč byly čarodějnický procesy, že jo? No jasně. Jo, protože ty čarodějnice zkrátka to byly léčitelky, jo, z našeho pohledu. A to, proč všem vadili, bylo to, že pomáhali. Že opravdu to fungovalo, jo, a že ta církev neměla ten monopol na jasně, ne, protože to bylo uzdravení. Konkurence, že oni věděli, jak to řešit, jo. Když to ta církev... No, tak se modlili Otče náš, že jo, to je tak všechno, co můžeme udělat. No a pak zase, ale tomuhle postoji té církve, nebo z toho postoje té církve, tak proti němu pak jde zase ta materiální věda, ta medicína jako taková. Protože ta zase úplně odmítla to duchovno nebo toho Boha a už funguje jenom na úrovni toho těla. Ale takový, jako koukám na to, jak jsou dneska štědrý, já si toho velmi vážím. Přátelé, my bychom vás taky vlastně mohli trochu obdarovat. Já vás trochu hecnu, jo? Tak když dáte třeba za 600, někdo pošlete dar za 600, k vám s Jarkem půjdeme dolů do knihovny vybrat knížku a pošle vám knížku s věnováním. Od nás dvou. Jo, skvělý nápad. Jo, takže vybereme nějakou samozřejmě, aby to co nejvíc bylo co nejblíž tomu našemu dnešnímu tématu v rámci toho, co máme. Tak dejme tomu, kdo dá 600, tak napiš samozřejmě automaticky adresu, ať víme, kam tě to poslat. A s Jarkem vyberem knížku. A podepíšem se tam. Určitě, to je dobrý nápad. Tak jo, pokračujeme. Léčitelství je určitě taky superový téma. No, léčitelství, patří to k té spiritualitě. Jenom k tomu, co je tady na tom obrázku, tak to je plaketa proti démonovi Lamaštu. Mm-hmm. Ten démon Lamaštu, který je tady vyobrazený, to je démon Lamaštu, je to taková zrůdná kombinace osla, lva a kdo ví čeho ještě. Jede teda na takovém na oslu. Něco mezi koněm a oslem a ještě to jede na lodi a to loď jede opravdu asi na vodě, protože jsou tam ryby. No. A tak ten démon Lamaštu způsoboval mimo jiné horečku omladnic. Já to udělám ještě, ať na to pořádně viděj. Takže se tahle plaketka dávala rodičkám po porodu, aby je chránila proti tomuhle démonovi, protože tady ta postava nahoře, to je démon Pazuzu, a ten démon Pazuzu právě tu Lamaštu odhání. Jo, oni se tak jako nemají rádi, tady ti dva. S dovolením? Určitě. Tadyhle se teda toto, a to jenom, abyste to viděli úplně, a to mě zaujalo i tohle. Ano, a o tom právě teď chci mluvit. Tak, a to je právě, a proto je tady i ten obrázek, protože to jsou právě tady ti dva, a já to teda přiblížím, tady ty v tom rybím kostýmu, ty postavy, už jsme se o nich několikrát zmínili, o těch postavách v rybím kostýmu, to jsou ti mudrci, a tady jsou jako takový archetypální léčitelé a stojí nad postelí s nemocným člověkem a právě provádí i to léčení. Tady je vidět, že drží něco v ruce. Jo, tady ten... Možná dokonce to vypadá na nějakou úlitbu, že něco vylévá. Tady mají stojánek s nějakou nádobou. Nádobou nebo velrybou, to tak vypadá. A tady teda ten nemocná postava. No, těch postav, těch figur je tam teda víc. Samozřejmě nějaký další démoni, nějaké další postavy. No ale tohle je hodně známá plaketa, kdyby někdo se vypravil do Louvru, tak ji tam může vidět. Zase poznámka stranou Zdeňku, prosím tě, nemusí to být knížka mimozemšťané, takže pokud bys chtěl mít ve svém inventáři třeba nějakou knížku, která se dotýká právě prehistorie, tak může být s autogramem. Jo. Násobou. No a
patří k spiritualitě i věštění samozřejmě. Tohle vypadá zajímavě. To je zajímavé. To, co je na tom obrázku, tak to je model jater. Model ovčích jater, protože ten nejběžnější a nejpopulárnější způsob věštění byl právě z ovčích jater. Tohle mě vždycky přišlo úplně za prvý brutální. No, jako je, no. Za druhý jsem si říkal, jako ještě věštění z kávové sedliny, to bych tak jako bral. Tam to nějak jako ovlivníš, ale jako proč ovce? Tak na nejvíc to jako, že jako intuitivně vybereš tu ovci, která má nějaký játra. No, oni vybírali tu ovci, že musela mít určitý znaky, samozřejmě. A je to daný kulturou, že jo. Prostě je to... I ten přístup k těm zvířatům byl trošku jiný. A oni pro Mezopotámce ty ovčí játra představovaly tabulku, na kterou bohové zapisují ten osud. Na kterou zapisují ta poselství. A právě bylo potřeba naučit se ta poselství číst, proto i vznikaly takovéhle modely ovčích jater. A jo, jsou tam popsané jednotlivé části, každá ta část má určitý význam, podle toho, jaký tam byly deformace, jaký tam byly nepřesnosti, třeba proti nějakému standardu, tak podle toho se jako vyjevovala ta vůle Bohu. Samozřejmě existovaly i, řekněme, humánnější způsoby věštění než z ovčích jater a velice oblíbené byly právě sny. Jako nejenom způsob věštění, ty sny měly obecně pro mezopotámskou civilizaci velký význam. Výklad snů, tom jsme mluvili třeba i u toho Gilgameše, že on měl určitý sny a ty sny potom jako nějakým způsobem i vykládal. I to setkání s tím Enkiduem začíná tím, že se mu zdá sen. Takže sny byly důležitý a třeba i stavba chrámu začíná tím, že se králi zdál sen. A on pak podniká cestu do jiného chrámu, tam navštíví tu bohyni a nechá si ten sen vyložit. To byla vyloženě bohyně, která vykládala sny nebo interpretovala sny. A teď si nevzpomenu na její jméno, to je ostuda. Tak než na to přijdeš, tak třeba můžeš říct, proč jsou v tom díry. To bych taky rád věděl. Možná ty díry tam jako byly nějaký, že se tam zasazovaly nějaký tyčinky. Tohle je učební pomůcka v podstatě. Aha. Jo, anebo možná i taková pomůcka při tom věštění, že měl před sebou ty ovčí játra, měl vedle toho tuhletu tabulku a nějakou sadu jehliček nebo dřívek. A podle toho, co na těch játrech viděl, tak on tam prostě zasazoval ty dřívka. Jo, to je jenom moje představa, jo. Jak to interpretuju já. Jo, že měl určitý ty dřívka a prostě zasadil je tam, kde viděl něco zajímavého, něco si k tomu třeba poznamenal a šel za tím klientem nebo za králem a řekl mu, tak jako vypadá to takhle a takhle, věštba je příznivá, může se jít do války, nebo věštba je nepříznivá, dneska radši nebojovat. Například, jo? Nebo nepodnikat, jo? No, jasně. Neprodávat nebo nekupovat, bylo by to špatný. Ta věštba byla napříč celým životem. Jo? Nebylo to třeba jenom to chození do války, ale bylo to opravdu i to podnikání. Že jsem někde četl, a nevím teda, jestli to bylo v Mezopotámii, nebo jestli to bylo až ale jo, Mezopotámci, oni dokonce se snažili pomocí věštění odhadovat ceny obilí. Jo, prostě, že si vyvěštil cenu obilí, v podstatě jako kdybyste dneska obchodovali na burze a chtěli si vyvěštit kurz, jo, jaký bude. Já bych řekl, že to nemá daleko od sebe. Ne, jako je to v podstatě to samý, jo.
za kolik bude zlato, za kolik bude ropa. Tak jako... Parta lidí se sejde, trošku popije. Pokud projde do změnných stavů, tak hoši, dneska to dáme. Pokud obchodujete na burze, tak to můžete zkusit, ale za následky potom neručíme. No a zajímavý na tom věštění jako takovým je, že to bylo opravdu až na úrovni vědy. Jo, že to nebylo prostě jenom nějak, že by si někdo věštil prostě, jak to říct, co ho napadne, jo. Ale opravdu všechno se zapisovalo, všechno se zkoumalo, kdo chtěl být věštec, tak musel studovat, musel to mít všechno přečtený, musel znát třeba ty ovčí játra nebo ty znamení toho oleje na vodě, nebo jo, ty úkazy, byla celá sbírka úkazů, jo, třeba k věštění se používaly i třeba deformace plodu, jo, když se narodil nějaký deformovaný člověk, tak podle toho oni předpovídali budoucnost, nebo jo, jako třeba dám příklad dvouhlavý tele, když se narodí, tak což se může stát, že jo, siamská dvojčata, tak už zatím viděli, protože to bylo něco, co je mimo standard, tak zatím viděli nějaký znamení, a za tím znamením viděli nějakou vůli Bohu. Že vlastně byl narušen ten řád světa, ten jakoby určitý jako disharmonie, projev určité disharmonie, že to je. A proto je to tak zaujalo a proto oni to sledovali. A oni to třeba opravdu i sledovali, jako když se udála nějaká věc, tak oni si ji zapsali, jakože se, já nevím, narodilo dvouhlavý tele a byla špatná úroda. Tak oni si to zapsali. Jasně. A pak pozorovali, jestli když se znovu narodí dvouhlavý tele, jaká bude úroda. Šli na to analyticky. Přesně tak. To se dá ocenit. No a s věštěním úplně jasně souvisí astrologie. Ano, přátelé, tady si dovolím poznamenat, že astronomie je odvozena od astrologie. Je to tak, no. Nikoli obráceně, takže když se astrologové stekají na, nebo ne, astronomové stekají na astrologii, tak jak by řekl pan Verech, no. Měli by jim být vlastně vděční. Ano. Ale třeba právě v těch starých civilizacích, a nebyla to jenom ta babylonská, i když ta babylonská je tím asi nejpověstnější, ale třeba i ta májská civilizace, Číňani měli taky propracovanou astrologii, astronomii, protože u těch starých civilizací to prostě nejde oddělit. To je právě, proto jsem to říkal. No, že... To pozorování těch hvězd bylo jednak exaktní pozorování. Oni zkrátka viděli, jak jsou planety postavený, ty planety byly důležitý a prostě zaznamenávali zase ty jevy a to postavení těch planet, každá měla nějaký svůj význam, každá měla svou energii a oni na to nějak reagovali. Mm-hmm. Jo? Třeba i těmi věštbami, nebo tou předpovědí astrologickou. Je třeba říct, že naše moderní astrologie, tak jak ji známe dnes, tak přímo vychází z té babylonské astrologie. Mm-hmm. Třeba 12 znamení zvěrokruhu se objevuje u Babylonianů. Jo? Je to něco, co vlastně, nechci říct vymysleli, ale co vypozorovali oni. Nebo nějak určili, definovali to. Což mě vždycky připomene, že podle nějaký té téze je, jako, že existuje těch znamení ve skutečnosti 13. No, jasně. Že tam je myslím, že hadonoš. Ano, hadonoš. A v ten moment si říkám, no fajn, pokud je tam ten hadonoš, tak jako se to celý přeskládává. No. No, to možná souvisí ještě s další věcí. Nicméně, mě velice zaujalo, že Sumerové jako takový astrologii nepraktikovali. Jako vůbec? Ne. Jako vůbec. Prostě oni ano, pozorovali nebeská tělesa, ale neodvozovali z toho jako tu vůli těch bohů nebo
Jo, ty věštebné praktiky. Nebylo to prostě součástí. To vytvořili až Babyloniané. Tady tuhle praxi. A je to možná, jako Babyloniané jsou Semité, Sumerové, nevíme, k čemu patří vůbec, k jakému etniku. To je takový izolát. Když to zbastlíš někde v Africe z těch... No to spíš vypadá teda, že přišli někde z východu, někde z Indie, nebo snad jako z tady těch míst. To si půjčuju našeho přítele Michaela Terlinče, který jasně, se pohybuje v Africe a že tam je zmínka o tom, že Enki na té jisté poradě říkal, já jsem tady v té a dneska my říkáme Afrika, on tomu říkal jinak. A tam chodí takový bytosti skoro po dvou, tak ty by se dali trošku přionačit k obrazu našemu. Jasně, důležitý tam bylo, že každá ta planeta měla nějaký význam, nějakou energii, některý byli přízniví, některý byli velmi nepřízniví. Například Mars, ten byl nepříznivý. A viděl jsem tady v komentářích, že liška byla právě na jednom z těch sloupů Göbekli Tepe a Mars jako takovej, tak tomu se říkalo liščí planeta. Aha. A že ta liška jako taková byla velmi nepříznivým znamením a myslí se tím zřejmě kometa, která tím ohonem připomínala lidem lišku. A je to, tak jak to vnímám já, je to určitá kulturní paměť, kulturní vzpomínka právě na událost, o které třeba mluví hodně Graham Hancock, a to je ten mladší Dryas, impaktová událost v mladším Dryasu, kde dopadla kometa a došlo k náhlému ochlazení celé planety a pak teda zase oteplení. A tahle impaktová událost zřejmě zůstala v tom kulturním povědomí až minimálně do té babylonské doby. A jenom dodám, že zajímavostí je, že Mars a Kairo, že to je jedno jsou, že Kairo, což je hlavní město Egypta. Jo, Mars. Káhira, Tak Kairo je jiné označení pro Mars. O tom mluvil Valery Uvarov, že jo? Nejenom Valery Uvarov. Já jsem to slyšel právě... On toho není autorem. Jasně, myšlenky, to je mnohem staršího data. Takže Mars jako byl vnímán velmi... Možná i kvůli té barvě. Barva tam těch jako vazeb je víc, jednak si myslím, není to z mojí hlavy, je, že Mars je s náma opravdu úzce spojený s tím, že tam došlo k jakémusi exodu z nějakých nouzových důvodů, přesun na planetu Zemi, že část obyvatelstva utekla kamsi, já nevím, Plejády a takovýhle ty souhvězdí Orion, Sirius a tedy, a část obyvatel Marsu se přestěhovala na Zemi. A krom planet, tak to byl ještě Měsíc, který byl hodně důležitý. A to je to třeba ta otázka toho 13. znamení. Tak v mezopotámském kalendáři, tak ten byl lunární, ten kalendář. Jenže samozřejmě problém s lunárním kalendářem je ten, že se úplně jako neshoduje s tím solárním kalendářem. Je tam vždycky nějaký rozdíl. Jo? Mezi tím slunečním oběhem a těch 12 měsíců. Možná i to je důvod, proč máme ten kalendář takhle úplně šílený, protože prostě se někdo snažil naroubovat jabko na hrušku. Já bych spíš, že hlavní důvod, proč máme ten kalendář takový, jaký máme, je ten, že někdo přišel na geniální způsob, jak nás totálně disharmonizovat. No, jasně. Ale tyhle civilizace měly oba ty kalendáře, protože museli, že ten solární význam toho solárního kalendáře je, že podle něj se jakoby úroda, že jo, podle něj se řídí úroda.
A ten lunární kalendář, to je ten původní, protože co jiného ti líp určuje běh času než měsíc, který přibývá, jo, jde do úplňku a pak zase ubývá. Jo, je tam nějaká cykličnost, kterou jsi schopný pozorovat pouhýma očima. Jo, a i v té Mezopotámii ten bůh měsíce Nana tak byl bohem času a bohem plynutí času. Mm-hmm. Takže ten měsíc měl svůj význam. A to bylo, jakože těch měsíců bylo 12 v zásadě, ale v momentě, kdy došlo k nějakému hodně velkému rozporu mezi tím lunárním kalendářem a tím solárním kalendářem, jakoby o rovnodennosti, kdy to prostě nevycházelo na tu rovnodennost, tak se vložil 13. měsíc. Jo, který byl přechodný. Byl to prostě takový měsíc navíc. Stejný problém, jako máme přechodný roky. No jasně, no. Tak oni to taky, jeden den. Oni to řešili taky takhle. Ono to těch dnů bylo víc, ale tam pro ně byla určující ta rovnodennost. Nebo teda to novoluní po rovnodennosti. Prostě když se orientuješ, když to máš nastavený takhle, tak ti to někdy vyjde blbě, no. Jakože, protože ty, třeba i ten měsíc, já jsem to samozřejmě četl o tom, jako, že ten lunární kalendář by byl super, protože měsíc je pravidelný, ale on zase tak úplně pravidelný jako není na ty dny. Protože ono to není 28 dnů, ale nějak 29,5, jo, nebo 28,5. To se dá snadno uvědomit, když se podíváš do normálního kalendáře, že jo, si vezmeš kalendář a jak ti vychází novoluní nebo úplněk. Jo, tak kdyby byl opravdu 28 dnů, tak vychází vždycky na pondělí, ale to nevychází. Takže úplně tak jednoduchý to taky není, ale určitě mi přijde, že ten lunární kalendář je prostě přirozenější. Jako, protože ty lidi se neřídili něčím zapsaným, něčím, jako co by bylo prostě že by si někdo měl kalendář, jak máme my. To neměli. Jejich kalendář byl měsíc. Jejich kalendář bylo nebe. No, a tak už jsem několikrát přemýšlel nad tím, že jestli by se dalo nějakým způsobem se jako vrátit k tomu vnímání tohle z toho cyklického času, protože ten kalendář, který my používáme, tak je opravdu v tomhle tom hloupej. No je, jako... Jo, jako dobře, je to nějaký mezinárodní úzus v dnešní době, ale přijde mi, že jako absolutně jako nerespektuje ten biorytmus našeho bytí a to, co se děje kolem nás. Přesně tak, je to umělý. Je to umělý konstrukt. Jo. Možná, a to říká třeba ten jeden ten fyzik, Neil Tyson, nebo tak nějak se jmenuje, říká, že právě jako ten kalendář, že to je to nejpřesnější, jo, jak to šlo vymyslet, tak aby prostě ta délka roku byla, aby se tam dalo zohlednit, že není úplně přesná na den, že tam je prostě toho čtvrt dne, jo, a takový. To sice jo, jako přesný to je, ale Májové to měli taky přesný. A přesně celou dobu na ní myslím, jo, že celá ta moje úvaha začala v momentě, kdy jsem začal chápat aspoň jako velmi, velmi povrchně, protože ono je to hodně komplexní, ten májský kalendář, jasně, jo. No. Že ta základní logika májského kalendáře byla, že oni pracovali opravdu s velkýma, jako malým a velkým počtem a velmi velkým počtem, právě proto, aby dorovnávali všechny ty nepřesnosti. Ale a šli až do těch astronomických rozměrů, včetně jako pohybu slunce vůči galaxii a všechno. Je to tak? Měli na to i speciálně kněží, kteří fakt neměli za úkol nic jiného, než počítat tyhle ty počty. Jo, jako, že se fakt seděli v nějaké místnosti. Oni našli totiž místnost, v nějaký chrám a tam bylo prostě matematický, ty hieroglyfy, matematický výpočty, kdy bude, já nevím, jestli to bylo další, jako, jak ty cykly prostě jdou. A to byl jejich úkol, těch kněží. Jo, takhle počítat čas. No a ten májský kalendář je hodně propracovaný na to, jak z našeho pohledu ta civilizace byla primitivní. Oni nepoužívali kolo, domácí zvířata taky v podstatě neměli. Jo,
Byla to společnost založená hlavně na pěstování kukuřice, ale dokázali postavit obrovské stavby a vypracovat kalendář, který, jo, jako když to vezmeme teda tím materialistickým úhlem pohledu, tak jediný přesnější kalendář, který kdy kdo vymyslel, tak byl právě ten gregoriánský, jo. Což je fascinující. Mm-hmm. A zpátky do Mezopotámie. No a důležitý ještě k tomu měsíci je ta informace, že zatmění měsíce představovalo určitou hrozbu. Že jakoby na úrovni království, řekněme, nebo pro krále. Zatmění měsíce? To máš každý měsíc, ne? Ne. Ty si pleteš nov a zatmění měsíce. Zatmění měsíce, jako když máš měsíc v úplňku a teď dojde k zastínění toho měsíce. Je takhle. Jo, někdy jsou opravdu úžasný. Viděl jsem, kdy ten měsíc byl opravdu rudej. Jo, nádherný zatmění měsíce. Jako rudý měsíc jsem viděl, ale dokonce jsem viděl, že umí být obrovský, někdy umí být prťavý. No. A právě ty zatmění měsíce, vlastně ty máš měsíc v úplňku a na té začáteční fázi ti takhle jako kdyby ho něco ukrajovalo. A pak teda, když to přejde určitou tu fázi, tak ho vidíš teda celý, ale je jak kdyby zastíněný. A on jako vlivem naší atmosféry a od toho, jak odráží to světlo slunce, tak ten měsíc je zčervená. Jako takovou hnědočervenou barvu. To jsem viděl několikrát. No, tak možná viděl právě zatmění měsíce. No a během toho zatmění měsíce, aby předešli té hrozbě, tak protože ta hrozba byla hlavně pro toho krále, tak ten král se odebral někam do ústraní, tam prováděl očistné obřady a modlitby a takovéhle věci. A místo něj oni dosadili náhradního krále. A s tím teda, jakože většinou to byl nějaký trestanec. A na konci toho období té hrozby, tak ten trestanec byl popraven. Jako aby prostě to zlo, které on na sebe vzal, tak aby si odnesl sebou. A jo, takže takhle, no. To tam brali. Taková anekdotka k tomu. Jednou se stalo to, že ten pravý král během těch očistných obřadů zemřel, během toho ústraní, se udusil kaší a tak nevěděli co, tak prostě nechali toho náhradního krále, ať vládne dál. Asi se něco nepovedlo během těch očistných obřadů. A zlo přešlo na pravého krále místo na falešného. Chrámy a svatyně. Už koukám, že nemáme moc času. No. Se nám to chýlí. Tak 20 tak minut. Já to ještě tak prolítnu teda. Zrovna ty chrámy a svatyně jsou takový... O tom by se dalo povídat jako čistě. Jo. Já už jsem tady měl povídání o těch chrámech, jako o těch létajících chrámech. Jako teď se podíváme teda spíš na ty chrámy, řekněme to, co postavili lidi, než to, co přilítlo z vesmíru. A samozřejmě chrám jako ústřední prostor pro kultovní obřady. Ale co je důležité si uvědomit, a to není jenom u mezopotámského chrámu, to je u jakýhokoliv chrámu, nebo kultovní stavby, třeba i Stonehenge, nebo ty rondely, o kterých jsem mluvil. Chrám je model vesmíru. Jo? Chrám představuje model ideálního světa, model ideálního vesmíru. Třeba u těch rondelů, těch kruhových staveb, to byl opravdu ten kruh, ty 4 vstupy, 4 světové strany, osa světa. To je ten model toho kosmu. A stejně tak i mezopotámský chrám, ty nejslavnější chrámy mají podobu zikuratů, představuje ten model toho vesmíru, to rozvrstvení, i to na vrchu jsou ti bohové, musí to mít ty pevný základy, je to ta hora, po které se stoupá. Stejně tak uprostřed nebo v těch chrámech existoval takzvaný pahorek Duku, byl ten pahorek stvoření. Dalo by se říct, že ten Duku představuje místo, kde ty Anuna přistály
a odkud vlastně všechno začalo. A někteří autoři, třeba Andrew Collins, tak v tom pahorku Duku vidí buď právě Göbekli Tepe, anebo, a to mi přijde jako zajímavější úvaha právě v tom kontextu toho přistání, tak horu Hermon v Libanonu, o které právě píše Enoch. Aha. Jako místo, kde padlí anděle přišli na zem a kde složili tu smlouvu. Že je to určité místo, jo, jako ta posvátná hora, bychom řekli, ale v tom kontextu, že je to místo, kde přistáli ti mimozemšťané nebo ti bohové a odkud vlastně, kde to všechno začalo tady pro nás, nebo i pro ně. Tak a zajímavý je, že právě ta architektura toho chrámu, ne teda toho zikuratu, ale toho chrámu jako takového, tak vychází z podoby domu. A opravdu ten chrám byl i tak vnímán jako dům toho božstva. Tam to božstvo bydlelo. A tam proto oni přinášeli třeba i ty oběti potravin, protože to vnímali tak, jakože sytí toho boha. Jako kdyby oni byli sloužící tomu bohu a přinášeli mu tu potravu. A ono potom se to i vlastně zase, jak je vidět ten úpadek té duchovnosti, té spirituality, tak se to pak zvrhlo v to, že vlastně ty chrámy byly obrovský jatka, jo, a obrovský továrny na jídlo a vlastně to jídlo oni přednesli tomu bohu, pak sklidili ze stolu a to, co sklidili ze stolu, to samozřejmě snědli, jo. Takže takhle to pak fungovalo. To šlo opravdu na průmyslový úrovni. Ať mi to Hare Krishna případně odpustí, nechám to na nich. Tohle je praxe, jo? Že Hare Krishna to mají tak, že obětují Krishnovi, ale pak to sežerou. Jo, ale v podstatě ano. Oni to vysvětlují tak, že oni snědí jenom tu hmotu, ale tu energii dostane Krishna. Ano. A tak to vnímali třeba i ti Mezopotámci. Že ten Bůh nasaje tu esenci z toho jídla a oni vlastně jenom... Jinými slovy, bohové byli bretariáni a my jsme, jako lidé jsme ještě jako jeli na tuhý palivo. No a v podstatě, nebo by se to taky dalo říct, že my, jako když teda přednese tu oběť těch potravin, tak my jíme ty zbytky po tom bohu, no a ty zbytky jsou prostě tohle, no, tak jako dobrý, no. U těch zikuratů je zajímavý to, že to byly vlastně pyramidální stavby. To je jako, tam je ta potřeba té vertikality nějak vyjádřená, jako je třeba u těch Májů, jako je u těch Egypťanů, i když u těch jakoby ty zikuraty mají blíž teda k těm májským nebo aztéckým chrámům, protože tam na vrcholku je nějaký, jako dá se po nich vyjít nahoru, na vrcholku je nějaký chrám. Něco se tam odehrává. Nebo přistávací plocha. A nebo přistávací plocha, přesně. A měli docela zajímavý jména některý ty chrámy, jakože třeba Dům nebes, nebo Dům, který vydává hrozivou záři, Dům hora, to byl ten Ekur, nejvýznamnější chrám v boha Enlila, nebo Abzu, zase dům Abzu, boha Enkiho. Tady pár ukázek toho, jak dnes teda vypadají ruiny. Tohle je zikurat v Nippuru, to je právě ten Ekur. Ta stavba nahoře, tahle, tak ta není původní. To je prostě, to je něco, co tam bylo potom postaveno. Abyste si nemysleli, že jako se dochovala taková hromada na vrcholku, takový jako krásná stavba. Ne, je to pozdější. No, takže dneska je z toho hromada hlíny, protože samozřejmě to bylo stavěné z hlíny. Z hliněných nepálených cihel. Takže proto to vypadá takhle. Tady tohle je zikurat v Uruku a zase teda hromada hlíny, no, jako. Je to potom těžký. Já jsem tady záměrně nedával teda ten zikurat v Uru, protože ten snad už každý zná. Tady se mě běží hlavou. Vezmi si, že
máš pyramidy. No. A řekněme, že pyramidy jsou asi zhruba tak stejně starý. Možná starší. No, zhruba stejně, no. Asi to bude stejný spíš. A tam to dělali z šutrů. No. A tady to vyřešili z nepálených civil. No na to je úplně jednoduchá odpověď, protože oni šutry neměli. Aha. V Mezopotámii prostě není kámen. Není kvalitní stavební kámen. Jasně. Zatímco v Egyptě je, tam prostě, že jo, ty doly v Asuánu a tam je kvalitní pískovec, kvalitní vápenec, ze kterého mohli stavět. A v Mezopotámii ne, to je země hlíny. No, ale tak konec konců oni měli antigravitační technologie. I ty pyramidy v tom Egyptě, tam ty šutry přiletěly. No, ale tady prostě zvolili tuhle metodu, no. Zvláštní. No, ale je to tak, no. Ta Mezopotámie je taková, že prostě všechno je z hlíny. I ty tabulky, že jo, jsou z hlíny. Což je vlastně velké štěstí, protože kdyby byly z něčeho jiného, jako třeba z papíru, tak se nám nic nedochová. Protože... Tak ještě bys to mohl sekat do kamene, že jo? No jasně, dá se to sekat do kamene, jenže do kamene nevysekáš dlouhý texty. To je zásadní problém. Na kamenech jsou většinou jenom nějaký nápisy, krátké úryvky a pak by to dopadlo jako třeba s tím písmem kultury povodí Indu, harabské civilizace, kdy my víme, že to je písmo, ale nedokážeme ho rozluštit, protože neexistují žádný další nápisy a neexistuje žádný slovník k tomu. Takže byl by to problém, no. Tak přátelé, finále se blíží, tak ještě jednou dáme takovou motivační výzvu, protože děkujeme za příspěvek na Ježíška. Tak vás chcem obdarovat, pokud by ještě někdo přisypal třeba 600 korun, tak vybereme nějakou chytrou knihu o starých civilizacích a dáme k tomu autogram. Nás obou. Věnování, vánoční. Takže pokud byste někdo chtěli si ještě narychlo opatřit dárek, tak jsem s tím. A samozřejmě napište tam i adresu. Tak, pojď to dotáhnout do zdárného finále. A teda tohle, abyste si dokázali představit, jak asi vypadal ten zikurat v Uruku. A je to docela rozdíl teda. Ale jo, je to teda ta pyramidální stavba, centrální schodiště, pak 2 boční schodiště, takový typický projev té zikuratové architektury. Co bylo na těch terasách, těžko říct. A badatelé nebo vědci odhadují, že na vrcholu mohl být chrám, jakoby tradiční chrám. Ale zřejmě ten chrám měl nějaký specifický význam jen pro určité rituály, nebo že se tam zkrátka nedostal každý. Ono už jenom vůbec ten koncept pyramidiální stavby, že to je, tam jsou ty terasy a tedy, tak rozhodně by stálo za to porozumět tomu, proč to dělali takhle. Jo? Že my to horko těžko začínáme chápat u pyramid. Myslím jako těch klasických pyramid. Vys Egypt, protože tam je vidět nějaká matematika a souvztažnost s celou tou geometrií. Teď jsem to znova slyšel právě vyprávět toho Billa Carsona, kdy jasně říká, hele, velká pyramida, najdete tam souvztažnost vůči planetě Zemi, prostě umístění na planetě, že ten, kdo to umístil, tak to umístil velkou pyramidu konkrétně, jako opravdu na těžiště kontinentu. Že tam máte rychlost světla, máte v tom vzdálenost Země, Měsíc, vzdálenost Země, Slunce a jiný takový matematický souvztažnosti. Jakože to má prostě přesně zasazený, aby to něco dělalo. Takže předpokládám, že i tohle mělo nějakou takovouhle logiku, že se stavělo ta stavba určitým způsobem. Jo? To je, řekněme, to, co mi přijde, že jako archeologové jako nedokážou uchopit, nebo dělá jim to problémy, že k tomu přistupují, je to jenom jako nějaký barák, jo? Ale že nevidějí zatím tu technickou stránku věci, že to opravdu mělo nějaký účel, který souvisel s nějakýma harmonickýma frekvencema na něco. Jo? A teď si tam můžete dosadit, nemám proto pojem, protože je to, řekněme, z oblasti
technického uvažování, který nám není vlastní. A mě zajímavý třeba u toho Zikuratu, a myslím, že je to zrovna tady ten konkrétní v Uruku, tak on je na lichoběžníkovým půdorysu. To je naprosto, by se dalo říct, nesmyslný. A to vysvětlení, se kterým přišli vědci, tak je to, že to odráží, ten lichoběžníkový půdorys odráží souhvězdí Pegasa, které bylo zřejmě pro ně nějakým způsobem významné. Oni mu říkali souhvězdí Pluhu, ale že zkrátka je to zase obraz něčeho z hvězd. Jo, tak jak máš třeba pyramidy, které ti dělají ten pás, souhvězdí Orionu, tak tohle mohlo být odrazem zase něčeho, co je na nebi a přenesení toho obrazu, co je na nebi, tady na zemi. A ještě abych to dovedl jako k nějakým širšímu měřítku, tak Robert Bauval v jednom ze svých posledních videí, je to nějakých pár let zpátky, tak říkal, hele, ono to není jenom ten Orionův pás. No. To je celý souhvězdí Orionu, protože když se promítnete souhvězdí Orionu na jako chrámy a pyramidy, tak zjistíte, že to se to kryje. Oni opravdu to přenesli na zemi tímhle způsobem. A zajímavý teda je, že Andrew Collins nabízí trošku alternativní pohled na tu situaci a on vlastně v těch 3 pyramidách nevidí Orion, ale souhvězdí Labutě. To vím, no. No a on i dokonce říkal, že když se to prodlouží nějakým způsobem, tak to vede do místa, kde se našly pozůstatky kultury Nakáda, jako ty, který předchází té egyptské civilizaci jako takový. A že to je jakoby, že to je místo, který toho počátku, jo, těch věcí. Takže on tam zase vidí jiný paralely, ale je zase třeba říct, že Andrew Collins vidí souhvězdí Labutě všude. Myslím, že to byl snad i dokonce on, kdo z lva udělal šakala, jo? To nevím. Jo, že ta sfinga, mám za to, že je v celku evidentní, že to byl lev, protože on je před obrazem souhvězdí lva, který vychází v den jarní rovnodennosti, jako první den jarní rovnodennosti, což nás vrací do těch 11 500 let před naším letopočtem. Věřím, mám za to, že to jako myslím, že tohleto Graham Hancock a Robert Bauval jako trefili, myslím, že velmi, velmi dobře. Jo, to bych taky řekl. Jo. Ale že je tu alternativní verze a to mám pocit, že autorem je právě taky Collins, že v tom vidí šakala. No, jasně. Protože to je jako typický zvíře pro Egypt. No. A ono i jako ta anatomie té sfingy se mu nezdá, víš? Jako že mu nepřipadá, že to sedí jako lév, jo? Nebo leží jako lév. Je to zvláštní, jo? Protože ono nejenom, že se říká, že ta hlava je přetesaná, což je... To je jasný. Ale ty tlapy přední jsou opravdu prodloužený. Že nejsou typicky lví tlapy. No. Takže to nahrává tomu zase tomu šakalovi. No. Takže kdo ví, co to bylo. Jo? Možná to byl lev, pak to byl šakal a pak je všechno možný. Všechno možný. Ještě tady, abyste viděli, že to nebyly jenom teda ty zikuraty, ale tohle je hmotová rekonstrukce chrámu bohyně Inanny v Nippuru, jeden z velmi významných chrámů. A opravdu takhle nějak to vypadalo. Je teda těžký se v tom vyznat, to přiznávám. Tady tohle je ta centrální svatyně a kolem ní byly nějaké další stavby. Ono tam možná i v tomhle chrámu bylo těch svatyní víc a našlo se v něm velké množství sošek s věnováním, jakoby s darováním té bohyně Inanně. A byly to buď sošky nebo misky a byly na nich vždycky napsáno bohyni Inanně, obětoval ten a ten. Jo? Vždycky tam bylo jméno, někdy tam bylo i jméno třeba otce, jo? Nebo žena tam napsala jméno manžela, jakože žena toho a toho obětovala toto, nebo darovala toto. A to té spiritualitě podle mě vypovídá jako velmi mnoho.
protože ti lidé měli potřebu vyjádřit nějakou vděčnost právě, nebo naopak nějakou touhu po, řekněme, uzdravení nebo štěstí, nějakém blahobytu, tím, že přinesli do chrámu tuhle sošku a to byly sošky lidí. A ta soška měla ten účel, že se za ně vlastně modlila. Já už jsem je možná tady někde v některých přednáškách měl ty sochy těch prosebníků, kteří mají ty složené ruce. Nemám je teda tady. Ale opravdu... Mi to připomíná teda kupování se odpustku mezi námi. Ano, bohužel teda zase věřím, že tam nějaký ten ekonomický aspekt byl v tomhle, že prostě kup si sošku a bude za tebe se modlit, jo? No, máš to bez práce. Určitě to napsat tam ten nápis taky nebylo úplně zadarmo. Takže určitý ekonomický aspekt tam taky byl, bohužel. Je taky vlastně pravda, že jako profese písaře, to bylo jako, říká, že to byla velmi hodnotněná činnost být písařem v té době, jako to jste se měli velmi dobře. Že nebylo zvykem, aby všichni uměli psát. No jasně, no. Tak, zakončíme to naše povídání smrtí. Teda, to se hodí, ve středu tady bude zase Tomáš. Aha. Takže ten nás zase vrátí z té smrti. Já jsem se zamýšlel nad tím, o čem jsme se bavili právě u toho Gilgameše a proč teda tu smrt vnímali jako tu říši stínu jako negativní. Oni zkrátka prostě to bylo takovéhle vnímání. Oni tu úroveň měli nastavenou tady. A prostě dál se nedostali, jo, nebo ne všichni, protože třeba ti králové, ti se dostali mezi ty bohy, do těch hvězd. Ale běžný člověk se tam nedostal. Takže takhle k tomu a to už jsem tady taky říkal, že to potomstvo se muselo starat o ty zemřelé. Kdo měl prostě víc dětí, tak měl lepší život i po smrti, protože ty děti, ti potomci mu přinášeli obětiny. Jako zase vody a nějakého jídla, hlavně vody. A projevuje se to i tak, že každý dům měl svoji místnost a ta byla věnovaná kultu předků. Bylo prostě vyloženě, oni dokonce i, nám se to může zdát až bizarní, jo, tady ten zvyk, ale tradice na Blízkém východě je taková, že ti předci se pohřbívají pod dům. Jo, vyloženě, jo, že třeba ty domy měly takovej čtvercový půdorys nebo obdélný půdorys, uprostřed domu bylo takové nádvoříčko nebo takový dvorek. No a pod ten dvorek je zkrátka pohřbili ale byli stále s nimi ti předci a oni jim pak přinášeli ty oběti. Jo, a to bylo takhle v těch domech bylo prostě vždycky místo, které bylo věnované těm předkům. Tahle tradice je, myslím, že zachována ještě v některých přírodních kulturách, kdy mrtví zůstávají se svými živými. Že dokonce je někdo to až tak, že oni ani nepohřbívají. Jo. Že mumifikují. Je mumifikují a mají zašoupnutý pod střechou. No, jasně, a pak je jednou za čas vytáhnou a hodují s nimi. Zajímavá třeba tradice z Japonska, protože Japonsko se zdá jako velice civilizovaná země, ale nějakým způsobem si udržují ty svoje tradice. A v Japonsku mají oltáříky věnované předkům. Vždycky mají fotku toho předka, mají jako celý oltářík k tomu, zapalují jim voný tyčinky a jednou za rok jdou teda na ten hrob, který očistí, věnují se tomu. A takový zajímavý rituál během pohřbu, tak oni teda pohřbívají žehem, ale na rozdíl od naší kultury, tak ty mrtví nerozmělní úplně na prášek, jako to děláme my, ale prostě to nechají přirozeně schořet, to tělo. A pak oni takovýma speciálníma hůlkama, jako vypadá to jak normální jídelní hůlky, ale těma hůlkama oni potom vybírají z toho popela ty kůstky a ty si schovávají jako talismany. Aby měli stále kontakt s tím předkem. Takže takhle oni to vnímají. Ano, nám se to zdá zajímavé, možná morbidní, možná
jako bizarní, ale zkrátka zase jakoby na obranu nebo jako proti tomu já můžu říct, že my jsme vlastně s těmi mrtvými a s těmi předky kompletně ztratili kontakt. Naprosto. Jednou za rok teda si na ně vzpomeneme, na ty dušičky, jdem na hřbitov, tam jim zapálíme svíčku a neříkám teda, že všichni samozřejmě, jo, ale takový ten obecný trend prostě, jo, o mrtvých se nemluví, mrtví jako se nechávají spát a ten kontakt s nimi vlastně se omezuje na minimum na jednou za rok. No. Tak jest. Tak jo, takže já bych to viděl dneska finále. Jo. Moc vám děkuju i za příspěvky. Děkujem, ale knížku jsme neudali. Knížku jsme neudali, nevadí. Nevadí, tak příště někdy. Přátelé, já se s váma loučím jenom na chvíli, protože my se uvidíme ještě jednou naposled před Vánocema ve středu. Myslím, že od 19 hodin tady bude Tomáš Michal. A jak už tady zaznělo, tady končíme smrtí, ale Tomáš nás zase uvede do života. Takže se na to taky velmi těším. Tobě, Jarku, děkuji za velmi živou diskuzi. Děkuji taky. Nádherný energie. Úžasný. Máme tady dokonce zpětnou vazbu od jednoho fanouška, jmenuje se Dexter Jameson. Hoši, vy dva spolu paráda, Suené. Ty máš dneska krásnou energii a já dodávám, že Jarek taky. Takže super dvojice. Děkujem, že vás to s náma baví, děkujem, že jste si udělali na nás čas a pokud se vám dnešní vysílání líbilo, palec nahoru, zmačkněte zvoneček, ať mi dáte odebírat a budu se těšit brzo na slyšenou a na viděnou. No a pokud zavítáte na e-shop.suene.cz a nakoupíte tam ještě třeba narychlo nějaký dárky, tak zítra odesílám, myslím, že nějakou takovou reálnou várku, která ještě by mohla stihnout, že to Ježíšek stihne doručit. Takže využijte poslední příležitosti před Vánoční, jinak samozřejmě doručujeme i po Vánocích, ale to už jako samozřejmě nemá to kouzlo vánoční, ale zase třeba k Novému roku a k dalším Vánocům a narozeninám, ono se to nějak sejde. Jo, tak jo, my se uvidíme na Silvestra. Budeme v myšlenkách ve spojení a já se těším brzy na viděnou. Mějte se fajn, hezký večer. Díky, že sledujete náš kanál Suene Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Suene Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suene.cz.